Soukromý investor plánuje postavit ekologické centrum u Botanické zahrady v Praze 8. V místě, kde je dnes les, by měla vyrůst 9podlažní rozhledna s restaurací a parkovištěm pro 29 aut. Občané ani zástupci Prahy 8 s výstavbou nesouhlasí, mimo jiné proto, že by se muselo vykácet 2300 m2 lesního porostu. Proti výstavbě se dlouhodobě vymezuje iniciativa proti plotu, kterou se Argumentor rozhodl podpořit. V sobotu 16. července se naši redaktoři zúčastnili akce, kterou organizoval přímo investor stavby a na které se sešli také zástupci Prahy 8 a místní občané, kteří proti výstavbě důrazně protestují. K výstavbě se nám vyjádřil hlavní organizátor protestů z iniciativy proti plotu Petr Kala. Tak o tomto projektu záměru jsme se dozvěděli od zastupitelky Elišky Vejchodské na konci května, s tím, že vlastně bylo možné zaslat vyjádření nesouhlasné stanovisko na Ministerstvo životního prostředí během 3 dnů. Takže se podařilo tuto informaci okamžitě dostat mezi občany Prahy 8 a během 2 dní došlo na Ministerstvo životního prostředí přes 680 nesouhlasných vyjádření. Co se týče petice, tak je elektronická a písemná, tak v té elektronické tam je 2000 podpisů, pak máme ještě samozřejmě papírovou a tam je přes 4000 podpisů, takže dneska za měsíc a půl je tam 6000 podpisů a vlastně tu papírovou víceméně tady. Tamhle paní, je to vlastně její zásluha. Já musím pochválit, že je opravdu velmi příjemná a aktivní, až s podívem, jak ty lidé se to vzali za své a vlastně snaží se zachránit tu zeleň, kterou tady vlastně mají ve svém okolí na úkor další výstavby. Takže Ministerstvo životního prostředí na základě všech doručených nesouhlasných vyjádření a samozřejmě na spoustě nesrovnalostí, co jsme tady i dneska mohli slyšet, ten projekt posunul do klasické I. Takže teď máme prostor se k tomu vyjádřit, jakmile investor zahrne všechny připomínky, kterých je ta 350 stránek do nové dokumentace. A jinak bych určitě rád poděkoval jak občanům, kteří jsou velmi aktivní a pomáhají a podporují, jak to jde. Iniciativám, jako je 8, jinak tady kolegům z Argumentoru, kteří vlastně se toho ujali a pomáhají nám, tak samozřejmě ku podivu i všem politikům. Ať je to ta městská část Praha 8, městská část Troja, vedení Botanické zahrady pan Vacek, tak dokonce i radní, jak třeba paní Plamínková nebo Ministerstvo životního prostředí. Zde vidíme rozhlednu s klubovnou zázemím. Je velmi zajímavé, že zde třeba nevidíte někde parkoviště pro 29 vozidel. To je jedna z důležitých věcí. Další. Investor dneska zmínil, že ty stromy mají 28 metrů, ale máme změřeno, že to je 16 metrů. To znamená, ten investor lže, záměrně mystifikuje. Budova rozhledny i budova klubovny je záměrně zmenšena proti skutečnosti a proti stromům v okolí a chybí zde absolutně veškeré cesty a další věci, které k tomu projektu vlastně jsou naprojektovány. Takže i z toho důvodu, pak když se člověk podívá na to, jak by to asi mělo vypadat ve skutečnosti, tak najednou tam uvidíme spoustu hezkých autíček, předtím zaparkovaných, vykácenou plochu na území 2300 m2, která vlastně spadá do zeleného území národního vlastně, která spadá do chráněného území Dráheň Troja. Nacházíme se na střeše Trojského vrchu. Vlastně, když se podíváte tady na ten nádherný výhled na Prahu a celou, jedná se o souvislou zelenou plochu, která je tvořena chráněnou památkou Dráheň Troja. A občané a politici jsou velmi naštvaní, že vlastně investor schovává svůj záměr za naučné a poznávací aktivity Troja, když vlastně veškeré vyjmenované činnosti, které tam jsou a bohulibě teda pojmenované, už máme v nejbližším sousedství Botanické zahradě, nebo zde vyrostou v nejbližší době v podobě severní budovy, která vlastně bude novým centrem Botanické zahrady. Proto je naprosto nesmysl podporovat soukromého investora v jeho záměru, když vlastně Botanická zahrada Praha je příspěvkou organizací a přispíváme na ní všichni ze svých daní s částkou zhruba 100 milionů ročně. Svůj názor investorovi velmi hlasitě a jasně sdělili také místní lidé. Vstala jsem kvůli tomu z postele, protože jsem nemocná, ale když jsem se dozvěděla, co se tady má konat a jak se má tady zase ničit příroda a stavět naprosto zbytečný rozhledny, který už tady 2 máme,
A jenom z toho důvodu, aby někdo z toho měl biznis. My jsme šťastní tady, co tady bydlíme, že máme tady kousek zeleně. Plánovanou výstavbu na setkání zahájil zástupce investora Roman Oubrecht. Tak ten nápad vznikl hlavně z toho důvodu, že jsme skutečně nemáme co skrývat a chtěli jsme všechny lidi tady informovat o tom našem projektu, protože vznikly takový určitý dotazy nebo vznikly určitý dohady na internetu, že ten náš záměr neodpovídá tomu, co chceme tady prezentovat, takže z toho důvodu jsme řekli, že chceme dát veškeré informace široké veřejnosti a z toho důvodu jsme prostě tady tu schůzku sjednali a myslím si, že se dneska lidi dozvěděli skutečně, že ten náš závěr je takový, který všude prezentujeme. My jsme právě pro ilustraci přesně tady vyčlenili, vypáskovali ten prostor, který má být zastavěný stavbami. To je teda stavba rozhledny a klubovny a to je těch 500 metrů čtverečních. K tomu je teda ještě parkoviště, který je jako další obslužná část a to je ta část, která je před klubovnou, takže ty lidi přesně ví dneska, o co se jedná. Prezentujeme, že ta stavba má mít skutečně 31 metrů čtvereční, výšku 31 metrů a deklarujeme, že ta rozhledna by měla být maximálně 5 metrů nad koruny stromu. Ten projekt je veřejně přístupný na Ministerstvu životního prostředí v rámci EIA, takže každý, kdo chce, tak se s tím projektem může seznámit a samozřejmě tyhle čísla si ověřit vedle skutečnosti. Celková výměra toho projektu je 2300 metrů čtverečních, z toho je 500 metrů čtverečních jsou vlastní stavby, to znamená ta půdorysná zastavěnost a ostatní jsou jenom ty parkoviště, to znamená volně přístupné plochy. Dokumentace 30. Kde jste vzal tady tu dokumentaci? No, To je vaše dokumentace. To je EI, tady to. Já furt žiju, že to je v představě nějakých těch 31 metrů a tady je 33, to je kota, která to... 34. Nebo 34, no. A maximální výška stromu 25, no. No. Tak jedně bychom museli udělat nový měření. To bychom museli udělat nový měření. Geodetem, nebo jako kdo by vám to potvrdil, že to tak doopravdy je, protože tady fakticky byla ta plošina. Jo. Ale samozřejmě tady to je, teprve tady to se řeší až v rámci územního řízení, jako ten projektová dokumentace. Jo. Ale vliv na ukrajinské vlivy, má výška rozhledny. Takže celkový počet stromů, který se předpokládá, že by se měl kácet, je 148 stromů. Ale z důvodu toho, že my chceme některé stromy zachovat v rámci parkoviště, které jsou započítané jako ke kácení, ale my je tam chceme nechat, tak ten počet by se měl snížit na nějakých řádově kolem 120 stromů maximálně, 120-128 stromů. Jo. Teď jsme v procesu EIA, to znamená, že teď se zjišťuje vliv stavby na životní prostředí, s tím, že teprve to je další stanovisko k tomu, aby to bylo podkladem pro územní řízení. Máme kladné stanovisko Institutu pro rozvoj hlavního města Prahy a odboru územního rozvoje na Magistrátu hlavního města Prahy. O tom, že ten záměr je v souladu s úplatným územním plánem. Radka Mišková a jsem za United Architect Studio, my jsme autoři projektu. Za Prahu 8 se vyjádřili místostarosta Petr Vilgus ze strany Zelených a také zastupitel a předseda Komise pro životní prostředí Vít Céza z ČSSD. Tak já jsem sem přišel a vystoupil jsem v tom smyslu, že poslechli jsme si názory investora, vyslechli jsme si, co tu chce udělat a za městskou část i za sebe osobně jsem řekl, že s tím zásadně nesouhlasím. Zazněl tady argument, že Gutovka v Praze 10 je příjemné místo pro relaxaci, já souhlasím. Příjemné místo pro relaxaci mezi paneláky, na zastávce metra, ale v tomhle místě je les a ten les má zůstat lesem. Musím připomenout, že my jako politici nemáme právo ten projekt zakázat. Prostě nejsme císaři, nejsme králové, nemůžeme bouchnout do stolu a říct konec. My máme právo se k němu negativně vyjadřovat a působit na magistrát, aby tuto aktivitu tady nepovolil. Územní plán z roku 1999 skutečně tady dovoluje aktivity SO6, což jsou relaxační aktivity a ve výjimečně přípustných případech se tu dá udělat i restaurace. Já osobně se domnívám, že tady není na místě, aby byly povolovány nějaké výjimečné přípustnosti, protože proč? Je to les.
tak městská část má s tímto projektem obecně velký problém, protože zcela neodpovídá koncepčnímu přístupu městské části vlastně v rámci toho volebního období, v kterém my se nacházíme. Protože my od počátku projednáváme s občany ty velké stavby, velké revitalizace veřejných prostranství a teprve potom, co projednáme s občany vlastně ty hlavní podklady, tak teprve začínáme vůbec rozjíždět celý ten proces přípravy té revitalizace. Tak my v tuhletu chvíli, v podstatě je to relativně ještě pořád nové, to znamená, my jsme se s tím seznámili a v první fázi jsme chtěli vytvořit tlak a jasné stanovisko na to, že s tím obecně vůbec nesouhlasíme, což dělají občané. My to teď budeme probírat na třeba Komisi pro životní prostředí, která doporučuje potom i radě městské části další postupy a určitě přijmeme nějaké stanovisko, ale zatím nechci předesílat ve chvíli, kdy to neprošlo nějakým hlasováním. Ale pro mě v tuhle chvíli ten projekt je zcela nepřijatelný a budu se snažit hledat řešení, jak se k tomu postavit, aby to mělo nějaký dopad. Argumentor se bude nadále záměru investora věnovat. Na portálu argumentor.cz dále pokračuje hlasování o tématu. Napište nám i vy svůj argument.